No nic, vypadá to, že svatý Martin na bílém koni opět nedorazí. Aspoň se na velkopavlovické vinaře je větší spolech. Ti už mají svatomartinské a dneska 11.11. tady v 11 hodin proběhne první přípitek. Pojďme se na to podívat. Tak Velké Pavlovice, to je základ moravského vinařství. Velké Pavlovice, to je meka červených vín, ale samozřejmě i bílých vín, takže jsme přišli oslavit mladá vína, která jsme letos vyrobili. Tak jako každý rok se i letos na svátek svatého Martina otevřely velkopavlovické sklepy. Na náměstí a později v jednotlivých vinařstvích jsme mohli poprvé ochutnat, jaká vína nám nabízí rok 2017. Slavnostnímu přípitku, který očekávali stovky lidí, předcházela originální přehlídka. Vinaři jsou různě vybavení svou technikou. Když bych řekl odzadu, taková klasika, byl tady 30-kový Zetor tady projel, ale pak jsou tady spíš novodobější traktory, různých značek moderních, takže traktory jsou, řekl, na velmi dobré úrovni, tak jak rodinné osobní auto. Doprovodný program byl pro návštěvníky nachystaný taky po přípitku. Postaral se o něj divadelní spolek Rosochy a jejich vtipné představení jak jinak, než na téma svatý Martin. Bože, to nečí. Husí, kecá. Husí sténo. Ochutnáš? Doufám, že si na něm pochutnáš. Vzali jsme tady víno od jednoho vinaře. Ten nás viděl hrát a tak si nás na tohle pozval, protože viděl, že máme dobrou partu a že tady něco ještě pozvedneme. Jako, tak to si myslím, že takhle bylo, no. O tom, že vinaři z Velkých Pavlovic stáhnou za jeden pro vás, nesvědčí jen svatomartinské otevřené sklepy a další akce, ale taky spolupráce v oblasti výroby vína. Poslání spolku je propagovat velkopavlovická vína a společným způsobem takto prodávat. Stejně tak, jak se založila v roce 1936 vinopa tady ve Velkých Pavlovicích, bylo to společný odbyt všech vinařů do České republiky, tak si myslím, že jsme navázali trochu jinačí takovým stylem, smyslem a založili jsme tady tento spolek, aby jsme společně nabízeli každé víno od každého vinaře zvlášť. Kolik vás je těch vinařů v tomto spolku? Je nás 20. O hojnou účast jak na náměstí, tak v rodinných sklepech se postarali návštěvníci nejen z celé republiky. Strašně moc dobré je, opravdu je moc dobré. A odkud jste přijeli? Z jižních Čech. A co máte dneska teda tady ve Velkých Pavlovicích v plánu? Najít opicu. Najít opicu, kde budete hledat? Ze všetky sklipů, kde najdeme, tam zebereme, hodně dáme pit, volat co a jest. A potom večer poznám mapu, ne? Najprv si vypijeme a potom začneme improvizovat. Dobře, a zajdete kromě opice někam taky na husu? Jasně. Samozřejmě, svatému Martinovi. A všichni ale nevím, kde bývá. Martin Stůr, jeden z nejoblíbenějších svatých, byl původně římský voják a žil velmi skromný život. Dokonce o polovinu svého důstojnického pláště se podělil se žebrákem. Traduje se, že když se měl stát biskupem, nechtěl tuto honosnou funkci přijmout a před vyslanci se schoval mezi husy. Ty ho ale prozradili hlasitým kejcháním a proto teď máme husy na jeho svátek na talíři. Dáte nám nějaké doporučení, kam zajít ve Velkých Pavlovicích na svatomartinskou husu? Tak těch doporučení by bylo několik. Samozřejmě každá restaurace tak má obsazené kapacity, protože o husu je velký zájem. Myslím si, že kamkoliv se dostanete, tak budete dobře nabaženi svatomartinskou husou. Počasí pořadatelé objednali skvělé po celý den a večer tradičně nesměla chybět zábava u cymbálu, kde končil další vydařený ročník svatomartinských otevřených sklepů.